Dobré ráno z fašistického pekla zvaného Česká republika. Dnes se budeme bavit o kamionácích, konkrétně o kanadských kamionácích. Kdo jsou kanadští kamionáci? Ta nejhorší sorta. Vivrehelové a desperáti. Stíny na květech naší krásné socialistické rostliny. Užijte si sledování. Pojďme si říct trošku kontextu. Kanada má 38 milionů obyvatel a během covidu tam zemřelo 33 tisíc lidí. Alespoň jednou dávkou je tam očkováno 85% lidí, třetí dávku už má 40% lidí. Kanada je příkladným bojovníkem proti čínskému viru. Rozhodně příkladnějším než fašistická Česká republika, která má na tuto zákeřnou chorobu více obětí, ačkoliv má jen čtvrtinu obyvatel. Občané Kanady mohou za takové výsledky vděčit především svému moudrému vůdci Justinovi Trudeau, který již dávno zaujal jednoznačnou pozici, že bezpečí je důležitější než osobní svoboda. V Kanadě tedy předběhli dobu a již od konce října 2021 zde platí povinné očkování proti covidu pro všechny zaměstnance veřejného sektoru, stejně jako zaměstnance leteckých, železničních a vodních cest. Od stejného data platí také povolení cestovat přes kanadské hranice pouze pro očkované. Kdo se odmítl očkovat, byl nejpozději k 15. listopadu propuštěn na administrativní volno, které je normálně placené, ale pokud jste se rozhodli svou sobeckostí ohrožovat lidi kolem sebe, nová Kanada vám plat nabídnout nemůže. Proto tito lidé nedostávají plat. V prosinci pak vláda lidu přišla s dalším příkazem. Vakcinace bude povinná pro všechny federálně regulovaná odvětví. To znamená i pro silniční dopravu, telekomunikace, bankovnictví. Vláda přitom znovu zopakovala ve fašistické Evropě nepopulární fakt, že vakcinace pomáhá zbrzdit šíření této nemoci. Možná mají v Kanadě jiné vakcíny. Vakcíny, které nejsou určeny k vylepšení obrany těla před virem, ale které filtrují kapénky vylétávající z našich úst. Závidím Kanadě. Nuže i přes víru kanadských byrokratů, že jejich vakcíny umí i něco jiného než vakcíny evropské, brzy se ukázalo, že covid v Kanadě není na ústupu. Vědecké špičky na mentální úrovni českého flégra a Maďara si lámali hlavu proč. Pokud snad někdo navrhl, že je to tím, že lidé, kteří si zapnuli bezpečnostní pás, tedy podstoupili vakcinaci, teď mohou jezdit autem po chodníku tedy vydávat se za bezinfekční a volně šířit virus, byli rychle umlčeni. Odborníci titulem ověnčení rychle přišli s dalším řešením. Definice šílenství je přidělat to samé a očekávat jiný výsledek. V Kanadě přišli s teorií, že tato premisa neplatí, pokud se snažíte usilovněji. A tak hlavy pomazané navrhly, že povinná vakcinace bude platit i pro řidiče kamionů, kteří pendlují mezi USA a Kanadou. Je začátek února, a zatímco první země Evropy vydávají prohlášení, že COVID již není třeba považovat za hrozbu, Kanada má rekordní počty hospitalizovaných i přesto, že se tam šíří méně nebezpečný omikron. A já se ptám, kde je spravedlnost? Proč teď trpí země, která dělala vše, co novináři chtěli? Proč čínský přístup k osobní svobodě nepřináší nejrychlejší návrat k normálu? Nuže, Existují jedinci, jako jsem já, kteří vám řeknou, protože socialismus nefunguje. A i v zemi tak progresivní, moderní, šťastné a prosperující, jako je Kanada, se bohužel najdou podobní fašisté, kteří poukáží na to, že aktuální úroveň svobody v této zemi je někde mezi Čínou a Azerbajdžánem. A tihle zlí Sobečtí lidé, kteří odmítají píchnout si dobro, vyrazili na cestu přes celou Kanadu, aby to řekli panu premiérovi do očí osobně. A jak cestovali Kanadou, přidávali se další a další, až se z toho stal celosvětový fenomén. Nyní dorazili do centra Otavy a blokují ulice města. A troubí, hlasitě troubí, aby premiér vylezl. Premiér, muž na svém místě, označil celý konvoj za okrajovou menšinu společnosti s nepřijatelnými názory. Pak urychleně nasedl do své připravené limuzíny a prchl z hlavního města z důvodu strachu o vlastní bezpečnost. Beast. Za zmínku rozhodně stojí, že během průjezdu konvoje několika set tahačů Kanadou vydala provincie Nové Skotsko zákaz hromadňování lidí v okolí dálnic pod přísnou pokutou. Dokážete si to představit? Dokážete si představit, že středočeská hejtmanka Pecková vydá příkaz, že se nemůžu jít podívat na louku k dálnici? Uvědomuje si vůbec někdo, do jak absurdní situace se Západ dostal následováním čínské cesty? Nemyslete si, že tohle je konec. Není jednoduché z této cesty vystoupit. Vlády se budou jen těžko zbavovat svých nově nabitých pravomocí. Sami o tom víme své s pandemickým zákonem. V zemi, kde je očkováno 85 populace, je méně svobody než u nás. V této zemi zároveň začínají probíhat vlny koronaviru, které byly tvrdými opatřeními odloženy, a Kanada začíná pomalu dorovnávat naše čísla v obětech a hospitalizacích. Jenže na rozdíl od nás si Kanaděné nestáli za svým a teď jsou i přes vakcinaci zavřeni v socialistickém pekle, kde si vláda zvykla rozhodovat úplně o všem. Hned několik nepěkností se kolem konvoje stalo. Protestující poničili několik soch, vynadali pár lidem. Ničení soch je aktuální, moderní, západní folklor, proto se k němu nebudu dále vyjadřovat. Dokonce se mezi protestujícími vyskytl jeden člověk s konfederační vlajkou. Zajímavostí jistě bude, že tuto vlajku nesl zahalený pán a byl focen osobním fotografem Justina Trudeau, takže pravděpodobně fízl pracující na diskreditaci protestu. Dáv ho vypískal a musel z protestu zmizet, jinak by mohl být odhalen. Kamionáci mají také založenou sbírku na GoFundMe, kde se už vybral 9,5 milionů dolarů. A protože jsem dobře vychován, přehodil jsem symbolický drobák na 2 litry nafty. Toto video není o tom, zda se očkovat či neočkovat, ale o tom, zda se rozhodnete sami, nebo dovolíte, abyste k tomu byli nuceni násilím. Pokud je vaše cestování podmíněno vakcinací, která vydrží pár měsíců, pak jen plníte podmínky vězení, abyste se mohli projít na dvorku, než vás zase zavřou. Jsem rád, že tuhle válku tady v Evropě bitvu po bitvě vyhráváme, ale ne všude na světě mají takové štěstí. A tak našim statisícům kanadských posluchačů zkazuji: jsme s vámi. Děkuji bratříček. Pokud se vám video líbilo, zvažte, zda se stanete patronem, členem kanálu, či zakoupíte kávu Fratalino, nebo zvolíte jakoukoliv další možnost podpory, které jsou vypsány pod videem. Děkuji.